toho nastoupá. Vezmeme tu 50W ledku. No, Její chladič hodíme do toho a budeme sledovat, jestli bude svítit stejně při nižším proudu. Aha. Aby jsme ji naměřili ale člověče, tak cívka z nějakého relátka, odpor za pokojové teploty 38,5 ohmů při schlazení tekutým dusíkem typní. Víc 5, no. 4 a Takže nemáme super vodič. No, škoda. S tím se nechceli rozlučit. Nálej do něj vodu. Povně líst. My teď jdeme vyzkoušet to, že vezmeme ledku, rozsvítíme ji a zkusíme ji jenom tím chladičem ponořit do toho tekutého dusíku, aby jsme viděli, jestli, jo, jak. Vezmi, kam to zapojí. Jo. Hnedka, Čido, jenom tady, jak je to kom. Já jsem myslel to, že ještě domeriame tuto. Taky necháme ohřát a potom ji změříme. Já jsem tady tyhle tam chladiči, aby rychlejší obvazovat ten chlad. Tady 2 mA, já tu nikdy nevidím amperáž, jako 2 ampery a tak. 200, jo, tady je do 20. Zobražení. Toho jsem chudaka zmázla. Už je zase ohybný, prežil to v pohodě. Super. Takže bacha na oči. Já ji stáhnu. A to nejde na kolíka. Ne, teď jde na přibližně, já nevím, 10%. Jo, já jsem ji stáhnul, aby na to šlo koukat. Takže momentálně svítíme na půl ampery. Je na tom vidět, že začínali jsme na půl ampeře a jak se pozvolna zahřejvá ta ledka, tak bude proud vzrůstat při téměř stejné svítivosti. Takže můžeme tam dát. Já to tam prostě pustím, protože jako jinak to nepotopí se, protože to není dostatečně hluboké, nebolí. Hele. No a proud jde rapidně dolů. Při stejné svítivosti už jsme na 300 mA
Jo, ani to nevidím, ale super. Tyjo, 200 mA. Tyjo, to je dobrý skutečně čistý do elektriku. A kolik je normálně? Půl ampery. Ještě klesá. Ještě furt klesá. A svítí líp, tyjo. No, tak já mám pocit, A svítí líp. No to je neuvěřitelný. Jsme na 100 mA. A klesáme. Ještě nechaj. 80 mA při takovémhle světelném toku. No. Škoda, že nejsme nějaký kryostvoření, který můžou žít na nějaký... Jo, už to ovlivňuje evidentně Ale přechody už ty letky. prestala, hlavně už prestala vrieť. To znamená, že už se ochladila na tu teplotu toho tekutu. Dobře, ale máme takovýhle světlo na 30 mA. To by bylo, no. Kdybyže to Což znamená, že já teď schválně zvednu proud. Takže tak bychom jo. mali vytáhnout na veľa větší výkon teda, se Tak do toho hlavně nedívejte. a teď ji dostanu na... Tak a teď jsme na 200 mA, takže tady to jsme schopni dát 200 mA, což je slušný. Jako. No, jsme schopni. A klesá to znova. 170 mA. Johle, to vypadá nádherně, jak se tam... No, ako se tam drží ten... Zhasnite. Pasky zhasní. Vypálený učí. Tak se do toho nedívej. Priamo. No, takže jsme na 130 mA opětovně. Takže zkusíme zase přidat. Skoro silnější tepelný zdroj, než když zkouší člověk po slunce. Ta ledka je schopna... Tak jo, zkusíme ji vyhrát na amperu, jsme na ampeře. Nezhorí ti, alebo nebuchne? Ne, to je, jakmile se dostane na nebezpečný proud, tak ji okamžitě... No a myslím si, že za chvíli přestane zvládat chlazení. No však to. Dusíkom. To už je čo povedať. Keď nestačí ani dusík na Proč chlebě. rámper? Mhm. Jau! Spálil jsem se o chladič. Jako myslím studeně spálil. Tebe to úplně prosvěcuje tu chudáka. Tyjo, ale na amper to je slušný. Jako. No, No. to je zdroj světla, no. Takže v zájmu šetření dusíkem navrhuji ji vypnout a vyndat. Ještě jí stáhni jednou na těch 100 mA, prosím tě, jestli bys mohl. Jo. Stahuju na 100 mA, ale bohužel vidím jenom žitky a ne čísla. Tak jo, ale... Taky nevidím nic. No tak teď tam vidím jenom žitku tady zelenou velkou. 1,8, 1,7. 1,7. 1,6, 1,5, 1,4, 1,3. 1,2. 1,1. Tak to tam zůstane ještě dlouho. 1,0. Jo, jsme na 100 mA. Aha. Musím dělat poligram. A teď ji můžeme vyndat a koukat, jak bude stoupat proud. To se ti povie. Primrzol. Nepřilom si klešť. To je šíleně kontrastní. Co se s ním děje? Že tak bliká, že? O, kontakt tady bude. Tady je kontakt jenom. Dobrý, proud už stoupé, už jsme na 110 mA. Ale ty jsi nehodil na stránky Meetups takovou tu historii? Nebo to byl někdo jiný? Někdo říkal, že tam máme strašný bordel. Ale já jsem to viděl. Já tam fakt teď nic nevidím, člověče, na tom... Já se celý čas dívám do té letky. To mě nepotřebuje to ty. Ale 0,14, 0,15. Jo, už jsme na 150 Moc mi mA. to svietiš. Jo, sorry. Tam mne to nevadí, ale keď to chceš mať na videu, tak asi tak. No a teď schválně počkáme, až se ohřeje. Což asi chvíli bude trvat. No co teda, keď máš ten chladič ještě furt úplně. Co? To se vidí. Polož ho ještě na tento. Hej. Jo, tak já udělám Polož ho na to chladič. aby to nebylo takový... Co ti povie, polož to na to, však se to ani chytit nedá.
No ale furt to je nějak moc lepší. Nic lepší. No, už jsme se dostali na 200 mA. Já jsem rozšířila chladěně. Aby ti nezamrzlo víc. Prostě se do počítače. Jo, že bychom z nějaké 300 dostali třeba 7 GHz nebo něco takového. To by bylo bohužel velmi dočasné. No. Si postavíš termosku s dusíkem, tak budeš mít nějakou nálepku do toho. Tak průběžně. Potřebuji vyšší výkon. Už pasky budeme na 300 mA. Ono to člověče drží dlouho docela. Tak je na tom chladiči, tak jako ten... Světlo pálí? Ale ten Chladič pálí. tě spálí. To co chytíš. No já už to totiž vidím, žíky. 0,29, 28. Jsem chtěl udělat efekt někoho tím nechat nasvítit. Jako obličej, jako udělat to... Ježiš, to jsou může. 1, 2, 3, 4. Pátý bod. Já jsem se na to koukal z různých mnoha pozic. To je to prázdná? Myslím, že ano. Ano, to je ta prázdná. Jo. A právě. To je ta plná. Sluníčkových. No, evidentně by to ještě chvíli trvalo, no. Já vás budeme opustit. Okay. Hlavně já bych potřeboval tu termosku, která je ještě tam. No to je ta, nie? Ta s tím obrázkem čiteru. Tak já to tam prelejem, daj. Tak nějak blíkaj. Kontakt. Když se někdo spadl z čaje? Myslím, že to je dost jednoznačné, tak to spět s čajem. Prázdno. Akorát nevím, že to je jako věčko. Jo. Ty dáš sama vůbec, jak jsem vyložila. To bylo, jo.